Před 60 lety si řekli své ano v kostele ve Strahovicích manželé Emil a Emilie Rimlovi. Takže dnes slaví diamantovou svatbu. Drahý pane Emil a Emilie Rimlovi, bylo to před 60 lety, kdy jste stali před tímto oltářem. Přicházíte s vděčností z Bohu poděkovat za to, co všechno vám učinil. Byla to láska, která vás spojila na pravdu. A jediné, co nás rozděluje, je náš hřích. Tak vám, vážení jubilanti, chceme poděkovat za tento živý příklad a za důkaz, že je možné vytrvat po celý život v manželském společenství. Zkusme aspoň v duchu obnovit to, co jste si před 60 lety tady ve Strahovicích slyšeli. Připomínáte si dnes výročí dne, kdy jste spojili svoje životy nerozlučným poutem ve svátosti manželstva. Za dobu svého života prožili dobré i zlé, hodně radostí i starostí. Vychovali 3 děti, mají 6 vnuků a 6 pravnuků. Co jim popřát do dalšího života? Hodně štěstí, hlavně zdraví, boží požehnání a aby tu dobu, kterou tady ještě pobudou na tomto světě, prožili v klidu a v pohodě v kruhu svých blízkých. Dneska to je inačí, a když jdeš, to bylo inačí. Já je rozený 20, tak pamatám dost dlouho. Přešel jsem hodně, 6 roku jsem byl na vojně, no a přišel jsem do domu a přežil veliké nemoci a ti lidé by se měli věc zhodovat i ve vládě, někdo je chce, na, ten nemůžem žít na dluh. My máme tak robit, aby my nežili na dluh, aby ty naše děti další měli z čeho žít, bo inačí, tak já nevím, jak to dopadne. Tak já jsem strašně ráda, že se tolik let dožili, že jim to spolu ještě pořád klapé, že jsou tak v celku zdraví a že se mají rádi.